Damaškovej lovecký muž, který mě docela překvapil, už na fotkách vypadal výborně, ale pak ještě ve spojení s tou velikostí a s těma krásným hladkýma bolstrama, jednoduchým drop point tvarem čepele, jeden z nejhezčích damašků, co Colt zatím dal na trh, je to takový kompaktní muž. Oni tam mají spoustu velkých bouví. Výroba Pakistánek, už jsme si zvykli, co je z damašku. Velmi pravděpodobně je vyrobený v Pakistánu. Nedá se od toho čekat, že to bude nějaký zázrak, už jenom podle ceny, ale tak nějak ty představy základní to vždycky splňuje. I ty čepele jsou použitelné, záleží na náročnosti, ale skutečně je potřeba pořád myslet na to, že to není Becker za 8000. I pěkný pouzdro se povedlo, takže celkově ten nůž působí pěkným dojmem. Za ty peníze si myslím, že to je slušná práce.